A vzadu taková ta trapná zbraň, ty vole, to asi je. Hej no, rak. Ale my jsme si dobre sadli tie dve Winchesterky. Ono, keď si mal ešte... Však ja mám 75-kový, nechceš 75-kový? Do čeho? Do AKčka, tebe. Já nemám Já mám AKM, vole, já mám AKM. Já mám AKMko. A nehali jsme hore Mercedes. Hej, tak to budeme ísť až do Černa. Ne, do Černa nejedem, My leg hurts. Díky Dublik. Ježiš, já to mám taky, ale neřeš to. Já už to mám, Konrad má Winchester. já už to